Môj posledný zápas doma som prehral a verte mi, že nikoho to nebolo tak v srdci a v duši ako mňa samého. No stále ostávam silný na svojej ceste a presúvam sa o váhu nižšie. Je mi jedno, čo si o mne budú ľudia myslieť alebo čo si o mne ľudia myslia. Chcem veľké zápasy, chcem víťaziť veľké zápasy a preto vyzývam k zápasu Davida Kozmu, ktorý má slušnú šnúru víťazstiev, ktorú som ale ja pripravený pretrhnúť. Pretože ja som tu ten, ktorého žiadny Slovák ani Čech ešte neporazil. Pirát sa vracia späť do akcie a vy sa máte na čo tešiť. Nový král Veltru je tu. Nemrancíčný zápas a tady přichází František Fodor. Taky už jsme pěknou řádku let, dá se říct, neviděli. Naposledy na Octagon 2. Tak, naposledy to bylo na Octagon 2, kde Benny prehrál dosť rýchlo s Komorským na gilotínu. A dnes sa bude snažiť odčiniť túto prehru a bude sa snažiť vrátiť na víťaznú vlnu. Pero Fodor sa po dlhej dobe tešil veľmi na tento zápas, svedomito sa pripravoval. Takže budem môcť ukázať naplno, čo natrénoval. Zmenil úplne prístup k tréningu. Takže uvidíme, či to bude mať pozitívny vplyv na jeho výkon. Spáruješ občas s Ferim? Ja som sa priprave s ním málokrát stretol, pretože snažil sa spárovať s borcami vo svojej váhovej kategórii. A ja som bol od tej kategórie niekde inde, takže moc by mu to nedalo, bolo by to zbytočné. Ja sa pripravoval s Marekom Bartlom, s Robom Pukačom a s podobnými chalaňmi, ktorí sú plus minus tej jeho váhovke aj mimo toho prípravného obdobia. No a tu je jeho super, Michal Konrad. Jeden z tých smolazú show, bych řekl. Tak prišla tam na poslednú chvíľu zmena supera. Super mu moc štýlovo nesadol. Prehral s ním. V podstate to bolo jeho prvé ukončenie pred časovým limitom. On doteraz všetky svoje tri prehry prehral pri rozhodnutí bodových rozhodcov. Je to tak? A všetky svoje výhry ukončil pred časovým limitom. Čiže je tu predpoklad toho, že aj tento zápas nemusí dojsť do bodového rozhodnutia rozhodcov, tak... Pepa Gorila Král, bývalý šampión dnes organizací v Čechách, jeho trenér. Michal neskutečně je velký dříč, hodně poctivý ve všem, co vlastně člověk po něm chce, co děláme. A jsem zvědav na to, jak se popere, protože na tohle se strašně moc těšil, snad nejvíc ze všech osmi kluků. Úplně byl natěšený od začátku, že to bude v té autovaraně. Viděl sám sebe jako vítěze, to se nepovedlo. Trošku ho možná to tajemství kolem Arpáše zklamalo a překvapilo možná, protože možná 9 z 10 zápasů by dokázal vyhrát, ale tenhle se zkrátka nepovedlo. A teď ho čeká velký reparát. Tak titulový zápas to sice nie, respektive opasok Octagon výzvy, ale 50 na 50 to má splnené, v O2 arene sa objavil, máme ho tu a bude v tomto atraktívnom zápase môcť predviesť, čo v ňom je. Výška, rozdiel minimálny.
vek plus minus ten istý, čiže všetky parametre sú podobné. Ferry má o dva zápasy viac, ale poďme si predstaviť oboch borcov. Na Octagon 10 znovu lehká váha do 70 kg, 3 kola po 5 minutách. Vaším rozhodčím v Octagonu bude Jaroslav Wolf. Dva muži z pěti s Octagonem, pojďme si je oba představit. Nejprve Modrý roh, 28 let, 175 cm a 70 kg na váze. Octagon Fighting Academy, po trenéry Iljoš Kondričem, Igorem Danišem a Romanem Zelenkou. 10 zápasů, 6 vítězství, 2 KO, 2 submise a 4 porážky. Účastník první série Octagon výzvy za Slovensko v Modrém rohu, František Ferro Fodor! Červený roh, 26 let, 178 cm, 70 kg, Gorilla MMA pod trenérem Pepeu, Gorilou králem. 8 zápasů, 4 vítězství a 4 porážky. Účastník třetí série Octagon výzvy za Česko v červeném rohu, Michal Miguel Konrad! Třikrát pět minut ABC Unified Rules. Bojujte férově. Pozdravte se, jestli chcete. Těšíme se, že tentokrát ten zápas bude delší, bez zranění a o to ještě zajímavější. Protože zatím jsme tady měli dva smolné průběhy, kdy samozřejmě ten loket ze spodu je naprosto regulérní zbraň. Fodor zatlačil Konráda relativně rychle ke kleci. Já osobně jsem zvědavý, že či se tento zápas bude odohrávat víc postojí, alebo prejdu borci na zem. U Ferra Fodora by som očakával, že bude to chcieť držať v stoji. Konrád, určite si myslím, že... A to si chtěl asi říct ty, když jsem ti skočil do řeči, promiň. A je to tady. Ponožil se pod ruce a dostal Ferra na pletivo, ale ten velmi dobře a rychle stává. Michal tam byl až příliš aktivní, přepadl, ale rychle se dostal zpátky do lepší pozice. Nicméně Ferro dobře se postavil. Au, dobré koleno. Přišlo tak na hraně v momentu, kdy Ferro zaklekával. Ferro si snaží držať 3 body na zemi, vtedy nemôže ísť koleno na hlavu. Konrad toho naopak snaží postaviť si do tej pozície, aby tam tie kolena... Aj, dám dve kolena. To dve kolena, ilegálne údery. Nemôžeš na hlavu, Mišo. Bacha na to. A je tam bod, je tam hned bod a myslím si, že to je správně, protože tam byly dvě tvrdé kolena. Tak každý zápas má zatím něco neúplně běžného. Ferro má teď 5 minutek na to, aby se dal do pořádku. Ale nevyzerá nějaký otrasený. Samozřejmě zápasníci byli poučeni o pravidlech. Michal trošku přehypovaný a teď to kolo má maximálně zatím remízové. Ferro krásný high kick přední, ale teď jej nachytal Konrád. Konrád sa snaží o takedown, kontrolu na site. Snaží sa presniesť ten boj na zemi. Tak na to jsem zvědavý, až nám režie nabídne ty spolené záběry, jak moc tvrdý ten úder byl ze zadní, protože se mi zdálo, že se Ferrovi trošku podlomily nohy. Já myslím, že ho tam trafil těž. Uvidíme spolenou zábere. Zatím i Konrád přijde skvěle připraven, trošku přemotivovaný, ale výborně připraven fyzicky, docela válcuje Ferra. Evidentně má svůj game plan, který chce dodržet. Nechce s Ferrom v postoji boxovat, chce jít na zem, ktorým sa cíti fyzicky silnější, zatiaľ to vyzerá, že fyzicky silnější je.
Chtěl si by presadit svoju hru, uvidíme, čo na zemi ukáže. Snaží se tam o krátké lakte. Fero sa ho snaží zviazať, aby mu neumožnil nejakú prípravu toho útoku, hlavne toho Grand Am Poundu. Fero zkoušel na chvíli otevřít ten gard, jestli by nešli přehodit nohy do trianglu, ale vrátili zpátky a teď se mi zdá, že trošku dlouho zůstává na těch zádech. Moc se ani do jedné, ani do druhé straně nesnaží hýbat, je to lehce pasivnější. Kdyby se smířil s tou Konradovou kontrolou. Já to vyzerá, že ako by čakal na nějakou neaktivitu Konrada, že by to rozhodca postavil, ale Konrad se snaží být stále aktivní, stále se tam snaží pracovat krátkými lakťami, takže zatím si myslím, že rozhodca to stávat nebude. Snaží se natlačit Fera na sito, kde je to velmi nepříjemné, odborníka, který je dole. A dále si kontroluje tu svoju pozíciu. Furt si vyjde ty nohy, nevstane, Hned to přejdeš, jak bude stávat. Vidím, že Konrad se nesnaží nějak prejsť do toho nějakého halfgardu, snaží se stále pracovat z toho gardu krátkými lakťami. Nepříjemný Ferový život. No, tady by Fero buď potřeboval tu levou nohu přehodit přes ten krk, anebo opravdu začít stávat, ale to se neděje. Zdá se mi, že by mu chtěl jít do toho trianglu, anebo do armbaru, a to se mu daří teď. Teď se mu to daří. Tohle je pro Konráda poprvé nepříjemná situace, 40 vteřin do konce. Snaží se na Fera natlačit, uvidíme, či to on pretlačí palmou. Máme tam chytěný zatěl. Uvidíme. Teď je to trošku lepší zase pro Konráda a už to Fero pustil, ale dostal se alespoň touhletou technikou do plného mountu. A pozor! Konrád nabízí záda, ale... Fero si zkouší opět zobrat dárt na ruku. 10 vteřin, to by neměl stihnout utáhnout. Což se, ale pozor, ne, pustil tu ruku. Konrád skončí v téčku, tohle to zajímavé první kolo. Já myslím, že v tomto kole jsme viděli všechno, stand-up, zem, ilegální koleno, pokus o armbar, sweep. No, bude to těžké pro rozhodčí, protože komu vlastně dát to kolo, jestli Konrádovi a nebo Fodorovi, podle mě spíš Konrád, by si zasloužil jakoby 10 bodů, ale má tam minus bod, takže bych to viděl na remízu trošku. Uvidíme, jak to hodnotí a má tam minusový bod, jako si vravel, sice v podstatě nějaké 2,5 minuty toho kola, držal dominantnou pozici. Tady to uvidíme, tohle je jednoznačný, jedna a dokonce druhé. Tak ten bod od Jaroslava Wolfa dolů byl naprosto správný, protože to byly hned dvě kolena. High kick a teď přijde ta zadní. Pim. Chtělo by to z jiné kamery, jestli máme ještě záběr se druhé kamery, která je na kleci, tak ten by nám vyhoval víc. Tu nám to Fero zakrýval hlavou. No každopádně jsme rádi, že to rozhodce nemusí rozluknout v tomto kole. A my se můžeme těšit na toto druhé. První kolo, pozbuďte oba borce do toho druhého. Dobrá přední Konráda na úvod. Po prvom kole si myslím, že karty jasně rozdané. Fero chce být stand-upy, Konrad chce jít na zem. Fero umí krásně dlouhé kombinace, a to jsou nepříjemné lopty, tohle musí Fero rychle pustit a starat se o svoji hlavu. Padal tam jeden za druhým, ale vzpomeňme na oktagon 1, kdy Fero předvedl nádherou stand-up kombinaci dlouhou, přesně s tím high kickem, který mu Konrad zatím dvakrát zablokoval a teď tam spoustu loktu dokázal rozdat. No a pozor, jak nebezpečné může být tohleto držení pro té levé ruky pro Fodora. Má tam zavřený ten zámok, ale... A je tady pokus o Kimuru. Ne. Nevyužil to Konrád ani k tomu, aby se postavil, naopak. Dostal se ještě do nevýhodnější pozice, zatím tam Fera drží, ale v této pozici mu v podstatě nic nemůže urobit, už ho už aj pustil. Teraz se snaží využít klietku, otočit se cez ňu.
Fero si snaží stabilizovať túto pozíciu zo sajdu, pripraviť si nejakú pozíciu, kde by mohol zasahovať Konrada aj údermi. Sa nám prebudila. Polovina zápasu a druhého kola. Slovenští fanoušci teď. Trošku zabrali a pozbudili Fera. Konrad je zo spodu dosť aktívny, snaží sa Fera svipnúť, kontrolovať jeho hlavu. Odor zase prešiel do Halfgardu. Přisedni si do toho pán, tou rukou pravou. Přizvedávej pravou rukou a most na zadek vysoko. Výborná práce, Konrad se teď krásne protočil. No, ale zůstal tam neaktivní a hned je zase zpátky v téčku. Tak to zadarmo nechal trochu tu pozici Ferovi. Se tam zasekl, jako by nevěděl, co dále robit. Přidal dobrou zadní ze spodu. Ferov tam nabídnul bradu, Konrád to trefil, ale zdá se mi, že teď je Fodor trošku vyždímal z fyzických sil a ta aktivita úbou šla hodně dolů. Ze spodu dává nepříjemné údery. Konrád, a pozor, na tohle prohrál show. Ukazuje, že tady to tak nebude. Jaroslav Wolf tam ještě vrací chránič dolů s Fodorovi a restartuje zápas. V tomto druhém kole jsou borci dost potěni, čiže dát tam páku na nohu a udržet tu polskou nohu je hodně náročné. Konrád se rychle vrhnul, promiň, po takedownu. Sme zase na zemi. To krát je v dominantnej pozícii Konrád. Skúši tam ešte potrápiť Fera, 50 vteřin do konce druhého kola. 40 vteřin, Michale! Hej, bouchej, bouchej! Bouchej, Mišo! Agresivita, agresivita! Lokty! 30! Fero Fodor sa snaží hlavne kontrolovať ruky Konrada, aby ho nezasahoval. Dokonca 15 sekúnd. Tak znovu kolo nahoru dolů. Zatím je to, tak jak to v MMA málo kdy bývá, docela remízový zápas. No, tak jak to tretie kolo prebehne pri rovnakom scénári, tak to som zvedavý, čo tam rozlúšili bodoví rozhodcovia. Poďme sa podívať na to zajímavé. Fero začal hezkou kombinací, koleno, ktoré šlo mimo. Pak single leg, ale dostával tam hodně loptů. Tomto kole ma osobne prekvapilo, že Fero sa rozhodol ísť po takedowne a že zobral ten boj na zem. A tohle už je ten samotný záver druhého kola. Zadní kontr. Já nerob se nezadní kontr. Začíná mi dělat. Přesídej. Rozjede se na hra.
A pre tie kolo nám začali obedvajú trošku opatrne. Ako by si obaja uvedomovali, že jedna nevydarená akcia, prechod na zem môže rozhodnúť tento zápas. A znovu, stále stejná disciplína. Dva údery a pak pokus o takedown. Ale Fero to vyspravoval, prechádza do pozície, uvidíme, či to ubraní. A nie. Unad veľmi šikovne podkopol. A padol do gardu a... Ona sa stále snaží pracovať, aby to rozhodca nepostavil z tejto pozície, čiže dáva mu najavo, že chce bojovať. No, tohle teď Konrádovi vyhovuje samozřejmě. On přesně tenhle ten způsob boje dokáže uplatňovat, dokáže ždímat své soupeře a být nepříjemný v tom ground and pound. Fero se tam pokušel chytit Kimuru. Vidíme, či se mu tam podarilo zamknout ten zámok. Má to tam chytené, ale myslím, že Konrád má spojené ruky pod ním a nie. Uvidíme, či to Fero vytrhne. Minimálně by se mohl pokusit o sweep přes tu ruku. Polovina kola, Jaroslav Wolf pozbuzuje oba borce k větší aktivitě. Myslím, že by to mohl postavit. Tvrdé údery. Teď je to dobrý ground and pound od Kondrána. Hodně divoký. A to jsou nepříjemné údery. Na to Fodor musí reagovat. Inkasoval tam i 9-3 údery na hlavu. Konrád si jde pro to vítězství. Trošku víc v tuto chvíli. Fero sa nesnaží ani stávať, skôr sa tam stále snaží niečo chytiť tými nohami. Nejakú submisiu, zasa ich tam ťaha čo najvyššie. No, ono sa tá submisia už v tomto treťom kole hodne ťažko tam hodí, pretože sú tí zápasníci hrozne spotení, všetko sa šmíka a ťažko sa niečo dá chytiť. Aby sa mal Fero každopádne snažiť postaviť a... Ja si skúši ešte podpořiť Miguela Konráda. V tomto kole Konrad kontroluje ten zápas v podstate od doby, keď urobil ten takedown. Celý čas drží kontrolu na zemi. Nejaké pokusy Fera Fodora o submisiu ubránil a stále sa snaží byť aktívny, aby to rozhodca nepostavil, pretože táto pozícia momentálne vyhovuje. Aj čo sa týka hodnotenia celkového zápasu, aj nazbierania bodov. No, 10 vteřin a Konrád tohle kolo vyhraje jednoznačně. A teď můžeme být jen zvědaví, co udělali rozhodčí s těmi dvěmi prvními, protože tak, to tak bude rozhodovat. To jsou zvědaví já velmi, protože tam byl v prvom minusový bod. Nádherně naplněná arena, už na tu první kartu lidé přišli v podstatě v plném počtu. To je neuvěřitelné. Je tady něco málo přes 10 000 lidí podle těch posledních počtů.
a ještě bude, tak zatím fantastická atmosféra a ještě to půjde všechno nahoru samozřejmě. A vidíme zpomalené zábery ze zápasu. Tohle byl možná moment, který rozhodnul, protože Ferro si tam nechal dát hodně tvrdých úderů, jak na kraj žeber, tak 2-3 údery na hlavu. Uvidíme, ako to rozhodcovia rozhodnú, pretože v treťom kole dominoval Konrad, v podstate ukontroloval z toho kola 4 minúty z 5, čiže kto vyhral tretie kolo, o tom není pochyb. Uvidíme, čo urobí ten minusový bod a ako videli rozhodcovia prvé a druhé kolo, takže sám som veľmi zvedavý, aký bude verdikt pre rozhodcov. Dámy a pánové, první dnes zápas na body. Pojďme si přečíst, jak to viděli rozhodčí. 29-27 Kondrát. 28-28 a 29-28 Miguel Kondrát, který vítězí poměrem 2-0 na body. Migueli, není moc času, tak jenom v rychlosti. Co rozhodlo? Protože to, bylo to hodně nepříjemné po těch dvou kolenech. Jak moc si uvědomuješ něco podobného v zápalu boje, že si takhle přišel zbytečně o bod? Já se omlouvám, prostě jsem byl přeplej a tu ruku jsem pořádně neviděl, ale kopl jsem ho, a to jsem fakt omlouvám, to je sportovní, ale v tom zápalu prostě se nepřemýšlel, fakt promiň. Pocity z vítězství? Super, bylo to vydřený. Já jsem viděl, že asi přišlo mi, že prohrávám v půl zápasu. Ale jak mi držel tu kimbroku, jsem říkal, že už na to seru, že radši své doma, ale pak jsem viděl vás lidi kolem a to vás vedne prostě z té židle nebo z té podlahy. Takže vám děkuju za super atmosféru, jste zlatý, děkuju. Je to ta správná satisfakce za tu prohru ve čtvrtfinále. Děkuju moc, že jsi byl součástí Oktagon výzvy 3 a velká gratulace. Michal Kondrát.